Zdravím, vítejte u 8. epizody pořadu o wrestlingu s wrestlerem na kanálu Wrestling Czech. Já jsem váš host, jediný český profesionální wrestler, Roman Škréta. Richard Doyle. Je to ta patetická omluva pro wrestlera, který se se mnou pokouší dělat chain wrestling. A nepomlouvej mě za mýma zádama. Řekni mi to do očí, jako wrestler a loser, abych ti mohl ukopnout hlavu. Fanouškem tohle týdne je Tomáš Kouklík. Vytvořil mi skvělý logo pro show, je to super grafik a nejenom to, pořád mi radí a podporuje mě, takže díky. Něco málo k tréninkům u nás. Napadlo mě, že vzhledem k tomu, že dost z vás bude mít určitě i bez tréninku dost nabitý rozvrh, že by se mohly konat přes týden dva kratší tréninky a o víkendu jeden delší. Samozřejmě to bude záležet na vašem rozvrhu a na tělocvičně, kterou se mi podaří sehnat. Takže mi držte palce a kromě palců mi určitě dejte vědět, jestli by se vám zmiňovaná varianta hodila. O wrestlingu v Čechách se konečně začíná mluvit. Konečně je tu nejenom komunita fanoušků, kteří sledují show, ale je tu taky komunita lidí, kteří by se v wrestlingu chtěli věnovat, vědí, že to bude možný a chtějí to někam dotáhnout. Těchhle těch lidí si hrozně cením. Začíná se konečně čekání vyplácet, první trénink se blíží závratnou rychlostí, už se nemůžu dočkat, až se dostanu z pokoje 2x2 metry a budu trénovat s váma v ringu 5x5 metrů. Jinak díky za optání. První dva tréninky v roce 2012 byly vražedný. Ale vážně, trenér nasadil ještě delší a ještě těžší, intenzivnější rozcvičku, takže všichni, co se přes Vánoce flákali, Richard Doyle, vůbec nestíhali. Naštěstí někdo nemá společenský život a přes Vánoce nelenil, takže se mu teďka zelení. A tréninky vůbec nejsou problém. Ale když už je řeč o zabijácké rozcvičce, tak vám z ní samozřejmě něco předvedu, abyste se dokázali vcítit do té nelehké role, do které se já musím stavět každou neděli, každý týden. Tu intenzivní směs krve, potu a slz, kterou zažívám znova, znova a znova a znova a znova. Ale teď už vážně, k tréninku. Takže k rozcvičce. Když jsem zmínil, že je zabijácká, tak jsem to myslel vážně. Zhruba 20-30 minutový rozběhání s různým protahováním zůstává, ale potom se všichni seběhneme kolem ringu a děláme sety. Děláme 5 cvičení a potom zvyšujeme opakování. První cvičení jsou výskoky nahoru a dolů na podlahu ringu, druhý cvičení dřepy, třetí cvičení kliky, čtvrtý cvičení tricepsové kliky, který vám ukážu, a pátý cvičení speciální sedy lehy. V první sérii je opakováních 10, 10, 10, 10, 30. V druhé sérii jsou opakování 15, 15, 15, 15, 50. Ve třetí sérii 20, 20, 20, 20, 80. A pak 25, 25, 25, 25, 90. Takže děláme sedu lehů jako svině. Variantu tohle cvičení můžete samozřejmě dělat doma. Pokud vám nevyhovují počty, můžete si je individuálně upravit. Najděte si židli nebo nějaký vyvýšený místo a začněte. Nejdřív 10 výskoků nahoru a dolů. Nahoru a dolů. 10krát, potom 10 dřepů. 10 dřepů, jednoduchých. Pak 10 kliků, taky jednoduchý. Potom 10 tricepsových kliků, který vypadají tak, že dáte ruce na židli, zády k židli, nohy napnete a jste na patách a klikujete takhle. Což je hodně výborné cvičení pro tricepsy. A jako poslední cvičení sedy lehy, který jsou speciálně zaměřený na spodní partii břicha.
skrčíte nohy, ruce spojíte za hlavou a napnete nohy a ruce a potom je spojíte. Napnout a spojit. Napnout a spojit. Napnout a spojit. Všechno 10x a sedelehy 30x. Pokud vám to nevyhovuje, upravte si to. Abyste se nemysleli, že kecám a že ve skutečnosti nic takového neděláme, tak vám pro jistotu ukážu jednu celou sérii. Tak jdeme na to. Takže nejdřív výskoky. Samozřejmě podlaha ringu je ve skutečnosti mnohem vejš, takže tohle to je jako procházka růžovým sadem. Dřepy, to je většinou oddychová část, při který mám šanci si vydechnout a připravit se na to peklo, co přijde. Myslím, že už jich je 10, protože to udělám ještě jeden. Kliky. 1, 2, 3, 4, 5. Je důležitý je dělat až úplně dolů. 8, 9, 10. Tricepsový kliky, který taky děláme s pomocí podlahy ringu. 1, 2, 3, 4, 5. Tohle je výborný cvičení na tricepsy a výsledky cítíte téměř i hned. A teď to nejtěžší, sedělehy. Představte si, že jich děláte 90. Už je 10 a já nemůžu. Omlouvám se, pokud to bylo trochu pomalejší, ale zrovna včera jsem tohohle dělal 4 série, takže fakt nemůžu. A teď běžte a zkuste si to sami. Výhoda toho, když žijete delší dobu v pokoji 2x2 metry, je, že se naučíte využít každý prostor, který máte. Pro cvičce, která nás všechny řádně odrovnala, jsme se zaměřovali na selling, což je v podstatě anglický výraz pro herectví při wrestlingu. Jak správně reagovat, když dostáváte pěstí, když vás soupeř sráží na zem, když dostáváte big boot a jak se přitom zachovat. Tohle budeme při tréninku taky dělat, protože je samozřejmě nesmírně důležitý, aby všechno vypadalo reálně. Jinými slovy, nemůžete se usmívat, když to má vypadat, že vám někdo vyrazil dech clotheslinem. Richard Doyle. Po sellingu jsme dělali pár technických sekvencí a zkoušeli jsme poprvý superplex, i když s matrací v ringu, takže to nebylo vůbec tak hrozný, jak se může zdát. Ale rozhodně jsem rozklepaný z toho, až to budeme zkoušet doopravdy. To jo. Když jsem tam stál takhle na tom třetím provaze v rohu a měl jsem skočit na záda, tak i když tam byla ta matrace, tak to působilo trošku strašidelně. Ale zvládnul jsem to, tak to snad dám. Ke konci tréninku jsme zkoušeli proma, k vašim se dostanu za chvilku, ale na tréninku mi to v angličtině pochopitelně nejde tak dobře jako Angličanům. Ale třešničkou na dortu byl tag týmový zápas, ve kterým jsem představoval roli hlavního kladěse. Ano, opravdu já, hlavní babyface. V 5 večer jsem teda po 22 hodinách na nohou konečně dorazil domů, lehnul na postel a už se nezvednul. Teda eventuálně jsem se zvednul, protože natáčím tohle video, musím jít večer do práce. Ale víte, co myslím. V práci je poslední dobou celkem rušno, takže se omlouvám, pokud nestihnu tenhle týden přidat tréninkový video, ale určitě se o to pokusím. Ta práce mě jednou zabije. I když nestěžuju si, to zase ne. Konec konců, mohl bych to dělat takhle pořád. 6 nocí v práci, pak trénink. Bum. Přijít mrtvej domů, spát až do rána. Bum. Kouknout se na film nebo na pár epizod seriálu, bum, natočit show, sestříhat show, bum, a pak zase všechno od znova. Ale zase nemám čas na nic jiného, což je docela na nic. Teď bych rád něco řekl k promům, který jste posílali. Všechny samozřejmě byly docela dobrý, všechny splnili účel. Určitě je samozřejmě těžký dělat proma v wrestlingový proma v češtině, když wrestling je původně v podstatě cizojazyčný sport,
všechny výrazy a všechny fráze jsou z angličtiny, takže je hrozně těžký to překládat. A mnohdy v tom děláte mnohem lepší práci než já. Já spoustukrát nevím, jak nějaký výraz přeložit z angličtiny do češtiny. Ale odvedli jste hrozně dobrou práci a za promo vás chválím. Mimochodem, pokud se divíte, proč už dávno není tréninkový video s asistentem, abych vám mohl ukázat pořádný kousky, jak jsem sliboval, vysvětlení je hodně snadný. Někdo, Richard Doyle, není schopný ani přijít na wrestlingový trénink, natož natáčet se mnou tréninkový video. Na to, že říká, že wrestling je jeho životní sen, má k tomu fakt hezký přístup. Čau, Romane. To jsem já. Ten nejlepší grafik na světě. Ty máš jednoho člověka, který ti s tím pomůže. Richard Doyle obohatí epizodu číslo 2 tak, že se na to dá koukat. A ty? Ty mu budeš ještě v přímém přenosu nadávat. Piš si, že až přijedeš, dostaneš do držky doopravdy. Asi budete souhlasit, když řeknu, že poslední dobou se v WWE hodně věcí mění. Přeci jenom události posledních show tomu dost napovídají. Otázka tohle týdne se k tomu tak nějak vztahuje. Chtěl bych vědět, co si vy myslíte o návratu Chrise Jerichoa. Pozitivní, negativní názory. Co si o tom myslíte? Somebody call my mama. Nejdřív jsem byl Brodus Clay, byl jsem obrovský monstrum, všechny jsem hrozně ničil, pa, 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 ale teďka jsem hodnej, jedu pěkně do rytmu, Funkosaurus. To je pro dnešek všechno, doufám, že jste si užili show, nezapomeňte kliknout na líbí se, okomentovat tohle video, přihlásit se k odběru. Odpovězte na otázku týdne, přidejte se do skupiny na Facebooku a těšte se na první trénink. Somebody call my mama.